Základní nastavení brusky je dostat brusku do roviny. To znamená vodní váha, základní plocha je tak, aby bruska se zemí nebo se stolem byla vodní bublince mezi ryskama. První věc. Druhá věc, srovnání pevné čelisti svěráku, ne té pohyblivé, ale té zadní, aby byla taky bublince. No. Druhá věc. No. Pokud není, musí se tady zadníma šroubama a pálkou vyrovnávat. No. Stačí to takhle. Druhá věc je zasazení vodících tyčí, držáků těch tyčí po obvodu a nasazení pásu. Nasazení pásu se provádí tímhle způsobem. Uklopíme, páku dáme nahoru, stačíme, páku dáme nahoru, odklopíme svěrák, stačíme ho na dodokový, nastavíme to na požadovanou určitých poloh po obvodu, nám to drželo. Měl by nám sedět v jedné rovině, znamená, že vemu zase vodní váhu a ten pás by měl být bublince zase. No, zhruba. Tady by to mělo být taky zhruba, bublince. No. Tady taky. A tak podobně, i tady vzadu. Aby byla jedna celá plocha v rovině. Základní nastavení. Přejdeme ke kroku číslo 2. Nastavení brusky, kotouč vůči pásu. Staví se to tím způsobem. Uvolníme artační šroub, nebo dorazový šroub, který se musí zatáhnout dovnitř, abychom zamezili nebo uvolnili ten kotouč, aby nám šel až na pás. Je tady nastavení uhlový, znamená, že máme dvojí způsob nastavení. 10 stupňů je tvrdý dřevo, 13 stupňů je měkký dřevo. Standardně se nastavuje 13 stupňů na měkký dřevo. 10 stupňů se nastavuje jenom při zvláštních objednávkách. No. Takže máme nastavených 10 stupňů. Zapneme si brusku, znamená, že posuv, aby se nám srovnal pás, kam nám jde krok. No, to je první věc. Zastavím se. Ten krok udělal zub páč jako páka, posunula mě pás do určité polohy. Sjedu si kotoučem, kam mě to jde. Zjišťuju, že mi to jakž tak jde, ale nejde mi to úplně nejlíp. Takže posunu si krok a kousek dál. Znamená, že teďka musím uvolnit zaartovanou šroub. A není vidět přes tu levou ruku. Jo. Chci posunout pás prostě kousek tam, takže odartuju šroub a směrem proti směru hodinných ručiček posunuju páku ty čpáky posunu prostě dopředu, abych ten pás dostal dál, jako posunu krok jakoby doleva, posunu ten pás. Dělám další krok, a mně to šlo. Vypnu si a zjistím, jak mě jde ten krok. Zjišťuju, že ten krok je dobrý. Jo? Teď už je tam krásně ten zoubek za ten kotouč. Ten kotouč za ten zub prostě jde. To je první nastavení. Zaaretuju matici a nechám to tak. Druhá věc. Musím dostat kotouč
kotouč musím ojet kamenem, jo, do tvaru zubu. Protože ten kotouč je polotovar a je potřeba ten kotouč upravit na tvar toho požadovaného zubu. To znamená, že kotouč vemu, tady mám kameny, jo. Si ten kotouč a tady tahle ta hrana, co je ostrá, musí být rádius, aby mě licoval vlastně s tou hranou toho spodku toho zubu. Protože aby mě, kdybych toto neudělal a nechal bych to tak, bez ogrodování, budou mě praskat pásy, jako kdybych tam zařízl pilkou, no, kdyby se to stalo. Proto je potřeba tady mít stejný rádius jako tady, takže stáhnout kotouč se musí. Zapnu kotouč. Kamen si opřu o kryt kotouče a vzhledem k tomu, že to je obvod, tak musím dlouho to držet. Jo. Nastavím si kotouč. Opatrně, aby se nic nestalo. A zkusím rádius kotouče vůči pásu. Zjišťuji, že mně krásně sedí kotouč, rádius kotouče vůči pásu mě sedí a nesmí tam být jako světlo, jako mezera. Musí mě sedět po celé ploše. Toto je první krok nastavení kotouče vůči pásu. Udělám si druhý krok. To znamená, zapnu si tady ten posuv a vůči kotouči se snažím dostat tohle do rádiusu. Zjišťuju, že tady ten kotouč jezdit, tak musím zjistit, jestli mě tady ta strana toho sešikmení na toho kotouče sedí s výjezdem toho zubu, s úhlem toho zubu. To se musí taky občas brousit. Jo. Momentálně, kam je to sedí, to kdyby tam byla jako světlo, mezera, tak to musím ten kotouč sjet. Momentálně to nemusím s tím nic dělat, protože tam to sedí teďka. Takže teď je to bez práce. Takže teďka toto je nastavení kotouče vůči zubu pomocí vlastně tady těch kamenů, abych vlastně dostal srovnal kotouč vůči pásu. To je první nastavení, takový hlavní. Druhý nastavení je potom ještě délka kroků, to udělám tímhletím šroubkem se povoluje a tímhle se to aretuje. To znamená, aby mě, když pustím krok, tak ta délka kroku by měla být asi tak dlouhá, že když mě to dojede na konec, tak délka by měla být až těsně k tomu, kdy to nebude jíždět. Je to z toho důvodu,
aby ten kotouč v určité vačce měl čas to vybrousit. Jo, aby tam prostě byla nějaká proleva, aby ten kotouč měl prostě čas to brousit ten zub, aby to nebylo hnedka za ten zub. Jo. Což by bylo dost problematické a ten kotouč by to, jako nestíhal by to. Jako, jo. Takže dost důležitá je délka kroku. Jo. Teďka ten je nastavený, tak s tím dělat taky nic nemusím. Jo. Další nastavení je vačka. Vačka se staví tím způsobem, že si najedu jakoby do výjezdu nebo do takhle vlastně jakoby trošku to zvedneme, těžko to vidět. Najedu si do výjezdu jakoby toho zubu, co vyjíždí ven, tak na tomhle místě si to zastavím šroutkama, tady těma aretačníma, co vydrží vačka, povolím a kroutím vačkou tak dlouho, dokud mě to nevyjíždí zase zpátky ven, nandu tu polohu toho výjezdu. Jo. Chci ukázat přímo. Vidíš to tam? Jo. Ruku tam máš. Jo. Tuto. Na tom si, že povolím. A teďka se dobře to nemá. Který jsi povoloval? Tyhle ty dva šroubky se musí povolit. Rukou musíte nasadit ten klíč, aby viděl, který má povolit. Ruku tam máš furt. Já te beru odsud, takhle, jo, tenhle ten. Dobrý, no. Aby bys to vzal asi odsud potom teda. Jo. Takže tady teďka to asi s tím ten klid. Tak počkej, se přesunu. Je to takový, to je nastavení vačky, je to, máš to? No, můžeš jedno. Je to nastavení vačky, takzvaně kopírovacího mechanismu vůči pásu, vůči kotouči. No, takže teďka v podstatě nandu si tu polohu, kde mi to začne výjíždět, jakoby. Teda směr otáčení je, vačky je jako posměr hodinových ručiček, takže musím kroutit posměr hodinových ručiček vlastně vačkou a nandu si polohu, kdy mi to začne z toho zubu vyjíždět. To znamená, musím si najet tím kotoučem a zastavím si to do... Jo, takže nastavení kotouče vůči zubu při výjezdu. Jo, zastavený kotouč mám, zastavený pás. Ve směru hodinových ručiček otáčím vačkou tak dlouho, dokud mě kotouč jakoby z toho zubu nevyjíždí ven. To znamená, teďka je poloha, kdy mi to začne vyjíždět. Utáhnu vačku. Zkusím pustit pás bez pomoci kotouče, jestli mě kopíruje zub jakž takž. No, zjišťuji, že ten kopírovací mechanismus by měl být rovnoběžný vůči tomu zubu. Jo, měla by tady být taková mezera. Když tohle dosáhnu, můžu zapnout kotouč a pomalu sjíždím, jo, můžu pomalu sjíždět dolů do pásu, abych dostal kotouč do stavu broušení. Musíme trochu povolit. A je to trošku velká, takže... Kdyby to mělo tam trošku jenom odjehlit tady to, že se zase posunou tu páku tam. Už nám to tady jede, dobrý. Když si sjíždíme kotoučem
dolů do pásu tak dlouho, dokud se nám tady trochu nezajiskří. To ještě dám. No. Samozřejmě teď se to vám to někde dotkne a někde nedotkne. Nad tím místem. Co se nám to nedotkne, zastavíme a spustíme si vačku přímo na to místo, kde nám to nejde. To znamená, že vačku posuneme trochu. Si nejdřív. To je moc. Trošku uděláme, ještě tohle vystavíme. Máme trošku